Nazdar, vítaj, hovno, chytaj, čedé. Po dlouhé době jsem zapl streameček, jen na chvíličku, nezlobte se na mě, zítra, pokud nebudu jebane po šitě, tak vám to vynahradím, to se nemusíte bát. A jo, kdybych byl dojebaný, tak to nespustím, to je jasné, čedé, ale já si myslím, že ten streameček spustím. Nemusíte se bát. Vy moje kurvičky. Ještě se tady podívám, já jsem se chtěl podívat na jednu blbou věc. Něco se mi vypnulo. Darec, darec, rád tě vidím podle době. Jsem se tu chtěl ještě na něco podívat, ale nezlobte se, že ještě nehraju, ale jsem si chtěl něco nastavit. No snad to bude nějaké mega. Dělám se, co to tu máme. Škoda, že to nejde použít. Ty píčo, tak to je Brutus. Necháme tady tenhle. A jdeme na to, ne? Vy kurvičky. Co to tu máme? Kurva. Co to mělo být? nevadí. Já se něco se mi tam pokazilo. Já to vím, protože na jednu ranu by mi nedali. To je blbost. Čede. Jo, jestli to náhodou nebyl nějaký větší level. To jsem teď si říkal, teď. Možná to je. Proč mě dal tak na takovou... A co, já to neřeším, neřeším banility. Prostě se to stane. Ne. What the fuck? To nastavení mi sere, kurva. A furt mi to průzkum, jo? A obtížnost je normální. Tak to musel být nějaký vyšší level. Už mi to je jasné, no. Tak, dáme si tady tohle. Nazdar, Luky, nazdar.
Ale to ma wieci. No dobra, no. Ty jo, tu je ale dost. Všechno jim okradu, všechno jim ukradu. Kurva, to jsem si posral. Omlouvám se, že utíkám z boje. Ale jsem si teď trošku odvykl od toho vládání, dlouho jsem nehrál. Aspoň doplním. Jo, tak se uhýbá. Ty vole, já mu neubírám nic? Jak to? Ty vole, co to je? Jak to, že mu neubírám nic? To mi nějak nesedí, čede, to mi nějak nesedí. Jak je možné, že já mu nic neubírám? To mi chcete říct, že on je větší level? A ten další taky, a ten další taky, to je blbost, ty vole. Normálně se mi to nějak nepáčí. Zvyšování úrovně slabší, obtížnost normál, jako proč bych to kurva dal na slabší, ty vole. Postivole. Počkej, já si to dám jen tak, zkusím. Ale jako nedává mi to smysl, no. No, já si musím to ještě potom pozjišťovat. Jaký to je level, ty vole? Aha, on je silnější ten level, no jo. Oni jsou silnější, ty vole, se nedivím. Já se ani nedivím, že mě dávají takhle. Ty vole, kde jsem to vešel, ty vole? Tady nemám ani šanci, ty vole, popravdě. Jako můžu zkusit aspoň ten poklad. Kde je? Já se podívám. Tady je. Aspoň to, kurva, ale jestli si mě všimnu, tak jsem v piči, no. Jako a pak se půjdu přesunout někde dál, protože to... Dívejte se, já jsem slabý level ještě, takže se ani nedivím, že mi tak dávali, ty vole. Už tomu chápu. Už jsem přišel na koup. Hlavně se otáčej. Okraduje.
Wośku buje. Gdzie ten walni stóp, kurwa? Ja tu. Kura. Ja jedę mu wośku bu. A z... Pójdę precz. Ty vole, to jsou silnější ty botečky, botečky. Kde je ta druhá truhla, kurva? Já chci tu druhou truhlu. No nic, tak tady to peču. Protože tady to kapitána nezabiju. No. Už jsem si právě říkal, kurva, to není možný, že prostě jenom tak lehce mě někdo sejme jednou ránou dvou mi, tak. My bychom se mohli dostat tady. No to je, no. Zmrděl už jeden ušatej. Doufám, že mě slyšíte dobře. Že všechno funguje jak má. Nenastala žádná chyba u vás? Počkám, než to najede. To trvá tež jak pomalý hlemišť. Tak, jsem zpátky. Označíme si... Kde to je? Tu. Tak. Já ty počkej. No, už se mi zdálo, kurva. Let's go. Možná tady tohle bojiště bude lepší. Nebo tak těžké. Víte, jak to je se mnou? Jo. Aha, já už jsem v tom bojišti, jo?
Let's go. Ella! No, kurwa. Nového žoldáka objevuju. No toto. Čistá 290, jo. Já vím, že tam je nějaké opevnění, to bych tady mohl robit, ale já chci tady spíš na title aid. To mi aspoň zvýší level. Neutíkej mi, ty čupko. Teď tu jde po mě nějaký zabiják. Oj, kurva, to jsem si nevšiml. Ale přežil to koníček, přežil. Spadu jak švestka, ale tak. Co se dá dělat? Tu by mělo být nějaké bojiště. Údajné. Ale já tu nevidím. Kde je to bojiště slavné? What? Tu je to bojiště, no. Takže tady to bojiště, můžu se tak na to vysrat, bo tu žádné bojiště do piči není. Ježišmarja, jsem si, že jo. A vidím nakonec, že ne. Jak mě to sere, čili jak mě to sere. Musím to splnit. Tu je jedna bitva, ne? Co? Počkej, co to je? Jo, to je ten. Hňup. Si tam asi portneme, radši to je rychlejší a... Ej. To je takový dnešní streameček na pohodu, na pokec. Nečekejte ode mě nějaké jakoby zázraky, nebo já nevím co, že bych profesionálně hrál, to ne. Já jsem se o to nikdy nesnažil. Profesionálně hrát. Prostě bavit lidi, pokecat s nima. A to je pro mě hlavní. Zároveň aj pojím čede, takže se nedívte, že chvíličku aj se skloním. Díky. No.
Mám dobrého. Kotič. S chlebem. No, uvidíme. Jo, jo. Vím o tom. Byl jsem dneska na streamu tajně u Leprikona, tak jsem vás poslouchal. Vím, o čem jste se bavili, ano. A tak jsem se jenom díval. Nechtěl jsem vás zrušit, tak jenom jsem tak sledoval povzdálí. Vím, školy mají aj otevírat ty obchody od čtvrtku, snad se nic neposere. Bíraleček, nekuří dneska, nepí alkohol, čede. Nevím, o čem to mluvíš. Are you ready to crush the Athenians? Nevím, o čem to mluvíš, Luky. I'm ready for war. Co to? Proč nemám zbraň? What? Yeah.
Další dole. Další dole. Kdyby se měl objevit ten nejsilnější kapitán, ne? Ne, ještě tenhle. Ty zmrde. Další dole. Teď přijde ten hňup. Teda nevím jak dát. Na to se dá piju. Kurva, jsem to vypotřeboval. To píči. No musím dát. Není možné. Kurva, jsem dobrý. Au. Aj, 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 aj. Kurva, jak tu toho? Yes! Jdem poslední. To vypadá, že ustupuje. Yes! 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 Oh, takže jedna věc je
beru to tak, Luky, že je fakt, že z jedné strany je čurák, ale z druhé strany je fakt, že dokázal víc než náš slavný primuláč. On dokázal, dobre, dělat tu souřadnici PS, nebo jak to nazývá, ale dívej se, kolik je nakažených teď a kolik bylo za primulu. To je velký rozdíl. Takže se daří mu. I když je to čurák, mele kolikrát sráčky, že bych mu rozkopal prdel, ale zase ho uznávám, že dokázal aspoň snížit tu nakaženost, že? The wolf requests the presence of the mercenary. We shall be up to him in a moment. With respect, he wishes to see the mercenary alone. What? I said the commander wishes... I heard what you said. I just don't understand why. Those were his orders, sir. Very well. It appears I have other matters to attend to. Okay. Obří palca, jo? To jsem rád, že jsem to zvládl, ty vole. Ne, že ne? Jo, ještě bych měl dělat nějaké ty vedlejšáky, to je jasné. Ale podíváme se na tu zbraň. Tak uvidíme, jaké to bude. Ten palcát. Spartský vlk. Jdu piče! To jsem nechtěl! Kurva, ne! Já jsem oprašil. Oni ti popově. Ne. Já jsem kokot. Ne. Pomoc. Já nechci zabíjet. Už se uklidnili? OK. Dík za ten klip. No uvidíme, co na to řekne Twitch. No ale zatím... Co to tu máme? To si vezmu. I když... To má lepší, no, než tohle. Doufám, že už se uklidnili, ty vole. Ještě tu dneska udělat jednou, kam... misiu nebo kampaniu. Oni jdou furt po mě? Kurva. Já zkusím jim utéct. Pokud vezmu tu misiu, jestli si to nezlepší. Musíš být anonymní.
What? To je nějaký křok. Kurva, to kurva, kurva. Nika. Postav se Nikolásovi a já ho tu nevidím. Musím být anonymní, no jsem se značil nějakým způsobem. A on je ode mě daleko. On je tu někde. Tu se mám postavit mu, no jo. Už to chápu, už to chápu. Sorry, čede za ty zmatky menší. Pater, it's been a long time. Impossible. I saw you fall. I didn't fall. You fucking threw me to my death. I did what was required of me as a Spartan. I've made my peace with that. You need to as well. You were my father. You were supposed to protect me. You were reckless. You forced my hand. I was protecting my brother because you wouldn't. The Oracle decreed that Alexios had to die. Her word is absolute. You know that. You can't cower behind your sense of duty anymore. I can't change the past, son. I will live and die a Spartan. There's a large reward for the mercenary that can collect the wolf's head. Is that why you're here? Tak. Zabít ho, nebo získat odpovědi. Co myslíte, čede? Co myslíte?
You've avoided the past long enough. Now you will answer to me! Though you deserve death, there is no honor in vengeance. You must face the ghosts of your past, Pater. And that is a fate worse than death. I have failed in my duty. I failed to protect you. To protect both of you. I loved you. And your brother. As if you were truly my own. But you were never mine. What do you mean? That is a question you should ask your mother. Wait. Find your mother. Find her? Wherever Mirini is, she knows far more than I do. Where will you go? To find my honor. The snakes in the grass, Cassandra. I need to get out of here. I should head back to Varna. Takže jsme se dozvěděli info o našim tatíkovi. Jo, teď jsme dostali tu helmu. Proč ji kurva tu nemám? Sto padesát. Kurva, to nemám. Kurva. Janko, co si myslíte, čerem? Myslíte si, že jsem ho měl zabít? Jako, bylo mi ho trochu i líto, když co urobil. Tak přesto... Nemám tu sílu zabít, no. Jo, kdyby to byl nějaký chuj, kterého... A víte co, já tam skočím. Do vodičky! The smell of spring is in the air. Reminds me of Sparta. Zavolám si koňa. Držu bum. No. A tu máme ještě zhouba.
na tomhle ostrově a teda jeden u... Ale ten si necháme na příště. So, did you kill your father? Stepfather. I suppose the gods won't judge you too harshly for a step patricide. Nikolaos raised me, trained me. He was my father. Even if he did try to kill me. Is that better or worse? No matter. Yours isn't the only complicated family in the world. Thanks. I'm glad to have you around, Varnavas. I'm happy to be here. Would anything else help? Finding my mother. She's alive, Varnavas. At least, Nikolaos thought so. Some good news, praise Ida. What's your plan? What course should I set, Captain? For now, we go to Phokis. Elpinor said he'd meet me there. He owes me money and an explanation. Aye, Cassandra. And let's seek the wisdom of the Pythia while we're there. If anyone has answers for you, it's the Oracle of Delphi. I'll think about it. Good. You know, kings and queens travel to Phokis to consult the Pythia. She can stop. Yes, I know. Trošku to zrychlíme. Back to business. You know where to meet Elpinor, I suppose? His home is in Pilgrim's Landing. But Nikolaos's last words to me were a warning of snakes in the grass. Sounds like you should make extra preparations. Elpinor is the one. Meet me at Apollo's temple in Delphi when you're done dealing with the snakes. Elpinor has a lot of explaining to do. No. Jak daleko to je, co? My jsme tu a my se musíme dostat tady. Pro mě bude rychlejší než to. Tu je tež nějaká bitva. Ale půjdeme tam. Sedeme na loď, to... Na to budeme mít dostatek času, jako ta hra je ještě dlouhá, jsme teprve na začátku, takže to ještě neřeším, jako chci udělat ještě nějaké vedlejšáky, ale na to je, na to musím mít šede víc času, protože jinak to nepůjde, no. Nesnažím to pomalé na čítání. No a konečně si říkám, už se těším zítra do roboty, protože změna. Další úroveň. To se mi páčí to.
Vylepšíme si, já si myslím, že by bylo dobré vylepšit ten jed. Jo, ještě jsme se měli podívat inventář. Co tu máme novýho? Ty boty vlastně já nemůžu za sebe hodit, protože nemám na to level. Bloková přílba. Jako... Ona je pěkná, ale... Tady to mám vylepšené. A líbí se mi to víc. To mám vlastně jediné. Tu mám nějaký spis, dobré. Co to ten otázníček? I have fucking problems with the Oracle for one, the sea for another, and don't get me started on my crew. You have business with the Oracle? You're a long way from Delphi. Had business, and my business is none of your fucking business. I ain't shopping for a merc. If anything, I need the gods. You need a god? I'm the next best thing. Oh, you're a live one. That's a good pitch. I'll give you that. So who are you? Captain Yelon of the Shark's Tooth. Shark Tooth's your boat? Do I look like a fucking fisherman? I sail a ship, not a boat. Malaga, I came to see if you needed help. Fuck you. No one asked you to. You know what? Fuck you. Okay, sorry. Been a bad day. I finished my business with the Oracle and was meant to meet my ship here. They're nowhere to be fucking found, and I've been here since last night. So where is the Shark's Tooth? I wouldn't fucking be here if I knew, would I? Okay. Let me rephrase. Where was the crew meant to be? Well, I sent my girl Yiki off. Pilgrims get stuck in the shallows around here, and, we sort of help out. Oh, your girl? Yeah, best hand I ever had, and more. Look, find my ship and my Yiki, will you? I'll pay. I'll find out what happened, and bring them back. I'll find them and return as soon as I can. Počkej, ale jaké tu mám vůbec úkoly?
Aristeus. How was Megaris? The wolf is dead. Excellent. The full amount is promised. You expected me to haggle? Come now, Cassandra. It isn't every day I have someone kill their own father. But he wasn't your real father, was he? Why did you send me to kill Nikolaus? Because I knew you could. Oh, why him? Because he was brilliant. He would have taken Athens in a month, two at most. And Stendhal doesn't have the wolf's genius. You wanted to save Athens? There's no profit in a quick war. I know, it's a lot to take in all at once. Come. Tell me, Mystheus, did you learn anything worthwhile in your dealings with the wolf? I'm done talking. I should kill you where you stand. Temper, temper. They said you'd be different. But blood is blood, I suppose. They? What blood? You really are more brawn than brains, aren't you? A shame. I could have used you for more of my errands. Malaka, you think you can play with me? I'll cut out your tongue. So disappointing. Zrad se, skurveny. Snuck away like a coward. I should investigate his house. Elpinor's looking for a woman. I wonder who he wants in his slimy grasp now. This is a ship manifest. Elpinor's selling weapons to both Athens and Sparta. He wants this war to go on forever. A letter to Elpinor. Oh, Phoebe, you led him right to me. I have met some treacherous people. None of them compared to Elpinor. I'm going to look under every rock, in every shadow, until I find and kill this vile serpent. Tak, to mamy dokończone. O! Wielka przyłba. 11 level, ale to asi... Nie wiem, jestli... teď nevím, jestli mám 11, jestli jsem zapomněl. Moje krátka paměť. Ale jo. Počkej. Tu je to zavřené, takže jdeme normálně tam, kde...
Jak daleko to jest? Ty picio, to jest pięknie daleko. Tu to będzie mi troszkę bliż, no. Jako ta hra je podle mě výtečná. I s menšíma nedostatkama, ale tak to už jsme si zvykli. Kurva, já se vždycky mám zabiju, ty vole. Nikolaus warned me of snakes in the grass, but I wasn't expecting this. Hádi. Doupě. I should stay hidden if I don't want a fight. Počkat, podíváme se. Tu je kapitán, tu je nějaký šulín. Tu je další šulín, tu je další. Tam je truhla. Kurva, se blbnu. Ty kurva jedna. Další dole. To je nějaká jeskyně. Elfor! Tady se skrýváš. Moje matku, jo? Don't fight it. The cult always gets what it wants. We already have Venus. We'll find your mother and you'll be dead. Killing me is a mistake. Trusting you on Kefalonia was a mistake. I am the reason you left that island alive. The cult wanted you dead. What cult? Where are they? Kult. Jaký kult sráču? Nothing I've ever seen. Oh.
To mam ty okul... Ty spinę, bo jak się to nazywaj? Ja to są wybaweni. Którzy ma... Aj to. No. Snad się dozwimy później. Co się tyczy tych okultystów. Kurwa, abych si tohle chtěl dát, ale nějak to nejde. Nevadí. Čestnost úrovně. Ale co to tu máme? A je dole, čurák. Další dole. Jedenáctý level a tam je poklad. Zajímavé. Ty pičo. Au. A je dole. Kurva! To mi nepomohlo. Tak pojďte vy zmrdí. Ha,
kurwa, zas ten ciurak. Kurwa! Další čurak dole. Ej, ty zmrda. Pěkný. Nevím, kde ta mrtvola je. Ale seru to teď na to. 7 zabitých, najdi tabulku, vyber poklad. To máme. Kurva. Tady to, od toho to asi získám. Ne. Kde by to mohlo být? Co když tady to je skále, to je třeba. A já jsem to nenáčel, počkat. Ale já jsem mu zabil, takže... To jsem všechno vybral. Ještě tu někdo je. Ale jinak tu nic nevidím, no. Kdyby tu něco bylo, tak to vidím, ne? A? Tu to máme, u té hlavy. Jen jsem to přehlédl. Starověké tabulky. To chci.
A jaký je level vůbec? Jo, 11. Zabiju toho hňupa a pak... Kurva! Kunda mě bude furt pronásledovat. Do píči. To bych měl větší. Ona je jenom desítka? Tak to není tak těžká. Už mám, já už mám tu, ale já potřebuji životy doplnit, no. Yeah.
to píči. Ty kundo jedna, vylízala! A mám tě. Já ti dám. Ride, Phobos! Takže ta čupka je poražená. Já se mají rád, protože už mě srala. No. Ta zbraň se mi víc líbí. Jo, líbí se mi víc, no. Jinak jdi za ten klíp ještě jednou. Jo, to žoldáka jsem se chtěl podívat. To je sekáč. A ty, na ty se můžeme podívat potom, když to, já udělám ještě to. Uvidím co a jak dál, no. Buď skončím, i zítra mám jenom odpolední, takže ještě bych mohl chvíličku hrát. Co tu máš? Máš tu něco dobrýho? Ty píčo, ale to je takové, že ty musíš se napřahovat hodně, no. Nic moc, ty vole. Nic moc. Jako čekal jsem něco lepšího od tebe, ty zbraně. Ale nic moc. Tu má to 181 a já mám... Kolik? Co mám já? Já mám kurva tu zlatou cipárně, já se na to musím prvně podívat. Nebo možná i tady uvidím, jo, tu. Tady to má jenom 160, ale zase má to
Chop 20 poškození spartianským kopem, no. Mě se to líbí, jako, to je... To prodám. Ty píčo. Ještě nechám. To prodám. Pár věcí jsem chtěl prodat, abych měl aspoň nějaké lováčky, trochu. Tam chybí kolik, co by tam chybí? Kůžích máme, jo, dřeva, nemám dřevo. To je jedno. Jedem. Co tam dáme? Máme spravené. Jo, tím jeden to nechám. To nevadí, to bychom mohli... No, tu je 30 poškození otravením. Jo, to je dobré. No a mohli bychom tam dát ještě k tomu... Tak.
krahn s těžkým zraněním. To stačí. The Sanctuary of Delphi. The gods themselves watch over this land. Mi došlo. Cassandra, isn't this remarkable? We're so close to the gods, I can feel Apollo all around me. How did it go with Elpinor? We can talk later in private. Who's this? Just a simple pilgrim. He just saw the Oracle. I couldn't help but ask if she's as glorious as they say. Well, is she? She left me with more questions than answers. That's the Oracle for you. You weren't lying. It really is the spear of Leonidas. I may have mentioned you. Well, it's just he seemed interested in legends. Like you. I thought you might get along. How did... You know my spear just by looking at it? You're more than some simple pilgrim. All things in Delphi are more than they appear. Even I. My name is Herodotus. I'm a storyteller. Or I was. This war is forcing us all to new extremes. Hmm. That much is true. Why are you hiding your identity? I'm here on behalf of a man in Athens. A very powerful man. We intend to finally end this war. You told me you came to ask the Oracle a personal question. War is personal, Barnabas. So, you came to seek the Pythia's guidance on how to end the war? I did. Though something is wrong in Delphi. Guards at every turn, people being turned away. I have my own questions for the Pythia. But this time, I'll be an old woman by the time I see her. You're joking! You carry more blades than a field of grass! I didn't come here to start trouble. Trouble? Just walk in! Who's going to stop you? The priest? All right. But if things get out of hand, I'm blaming you, Barnabas. Is she not every bit as great as I said? I'm here to see the Pythia. Only those chosen by the light of Apollo may enter. How does one get chosen? One goes to the back of the line. Do I look like someone who waits in line? Enter into the light of Apollo, the light that illuminates shadow.
Choose your question wisely, mortal, for you have but one. Speak, truth seeker. I'm looking for my father. My true father. Who is he? It's you! From the visions! The child on the mountain! How could you know that? You need to leave. Now. Leave? Do you have any idea what I've been through to get here? Oh, but I do. I see the blood of the innocents you slaughtered in that cave in Megaris. Your rush to judgment tells me all I need to know. But how? No one can hide from the light. Please. I've come this far. You must have the answers I seek. Child of the mountain. The cult of Cosmos have eyes everywhere. They will kill you. Cult of Cosmos? The Oracle has spoken! The prophecy is yours! You never answered my question! The Pythia is done for the day. I'm not leaving until I get answers! Irodotos, you're still here. Where's Varnavas? He's gone back to your ship. You don't look happy with your prophecy. She knew who I was. She's the Pythia. It's her business to act like she knows you. That was no act. She said she had visions of me as a child on a mountain. What child hasn't stood on a mountain? I was thrown from that mountain. My life started and ended on that mountain, I'm telling you. She knew who I was, what I'd done. She tried to warn me. Warn you? About what? She mentioned the cult of Cosmos. Does this mean anything to you? I'd heard whispers. A cult unlike any other coming to Delphi. But I paid them no mind. And the Pythia seemed afraid of them. The guards took her away. Took her away? Then the whispers were true. If this cult has corrupted the Pythia... This is devastating news. Do you understand what this means? Through her, the cult controls the world. I need to speak with her when she's not so well. Protected. That would require a miracle from the gods. She is always protected. You know more about the Pythia than I do. Where would she be? When she's not in the Temple of Apollo, she's at her home in the Hora of Delphi. I'll find where the Pythia lives, and I will get answers. Cassandra, don't forget. Brute force is useless when finesse is required. Ah, Mystios! Well, aren't you a sight to my aged eyes? Young, energetic. Perhaps I should just pay for your body instead of your help. All things get better with age, don't they? Even you. The Oracle said that if I'm to live a long and happy life, I need to stay young at heart. But I mustn't lose focus. I need your help more than your magnificent body. I'm glad to hear it. Korygos, my husband, is having some difficulties keeping up with my hunger for pleasure. I imagine any man would. Oh, I have many lovers, but he's my soulmate. When we're together, it's indescribable. Then don't describe it. When we were younger, we would run into the moonlit forest, shed our clothes, and pleasure each other until sunrise. Our howls of ecstasy would echo throughout the valleys.
I hope I'm as feisty as you at your age. I'm feistier now than I've ever been. What does this have to do with me? I've learned of a powerful elixir, which if consumed will give someone the vigor and stamina of Eros. If you can gather me the ingredients, I can make it for my husband. All right, I'll find the ingredients. If you promise to keep your nocturnal activities to yourself. I have some drachmi, and Koragos has more. If you can bring me some bear scrotum and a deer tongue, I can make the elixir. Oh! Yelani Shourek! Don't worry, I'll reward you well. I'm sure Koragos will be thankful also. I'll be back with the ingredients soon. Jak to tu mamy? Co jsem tu chtěl? Mapa. Nemusíme splnit prvně ty okolní ty cipárny, potom. Tak bychom mohli dělat úkol. Já potom za tebou zajdu. Nechci, ale chci něco vzít, ukrát možná. Když je to kousek, tak proč ne? Tyhle tam ten medvěd sedí, či co? What the fuck? To jsou ti medvědi. Ale kurva, jak on sedí ten... Dáme headshot. Kurva, je musím pozabíjet. Kam zdráš? Píči. A je po něm. This smells awful. Who would drink an elixir made from this? Co tady? Co
spokojnie, no. Já bych měl dělat tady tohle, abych měl přelet. Dej pokoj. Sibířská skála, no já vím. My jsme to objevili hodně, ale já potřebuju prvně to, uhni. Synchronizací. Kde je ta synchronizace, kurva? A tam? Je... Jo, ona chtěla ten čourek. Tvoj. Kde ta čubina je? Pičo, ta ženská mě sere. Kde je?
Čo je to zavrhený? Vlastně to dřevo stupiní, kurva. Jo, nemám love, no. Jeleny najdeš vele hory Parnas. Kde to Parnas je? Asi tohle. Kde to bylo ten, jo tu. Tam dojdu. Yeah. Co to tu máme? Tady bylo, a tu se asi, škoda, že tu není nějaké divadlo, že někdo něco nehraje. Já bych se rád mrkl do píči, do píči. Ještě kousíček, če jde, už tam budeme.
Mají by tu nějaký jelení. Medvědy už mám, ale jeleny. This area will be well defended. I have you now. Jo, to je ten vůdce, jo. Ten lukostřelec. To je easy, to teda jo. A je po něm. Nějaký poklad mám vybrat, jo? No nic moc. 13. level, ty vole. Všechno vyberu. A ty tu ještě jen naživu. On přede mnou utíká, to vím. A dopravil jsi mě přímo pokladu. Hodný kluk. Třináctý level, ty vole. Teď ty jeleny, ne? Kurva. Tyhle takovou stříbrnou, to bych chtěl. Jo, tu je. A to není jelen. Ty koza.
kurva. Nazbírej zvířecí přísady. Jelen jde najít části Velehory Parnas. No to je Parnas, ty vole. Jo, tu. Ty vole, já jsem nezemřel? What? Jsem dobrý, ty vole. Kratos je skin. A tu nenajdu Jelena. No piči! Dobře ty, Čubino, dobře ty. They'll be on high alert here. Jo, tu jsou. Do píči. Jdi dolů. Ty vole, to jsou jak opíce, ty vole. Ty vole.
Ty wolej, tu są dwa? Dobrze, ja... A mi się zdało, że tu było jeszcze jeden, nie? Kurwa! Jeden. Gdzie ten posłoni pokład? Jo, tu jsme se vraceli vlastně, no jo. Já zapomněl. My jsme tady, no. Ale pořád jsme to jeli na novou vidi, to mě sere. Aha, tu jsme vzali, takže zkusíme tady jít. Jo, tu je ten poslední. Paráda. Dvanáctý level, no super. To by šlo. Aspoň se pobavíme, ne? To je slabý. Tam 168 a tu má, aha, tak to je něco jiného, ty vole, 183. Ale i tak to nechám.
I often feature. Kurva, jak tam nahoru vylézt? Já se na to vyjebu. Není nějaká jiná schratka. Stories of Leonidas. I can't believe I'm finally seeing where history was made. Kdo by nebyl zvědavý? Jo, tu jsou ty jelení. Možná bude stačit ten jeden. What kind of elixir uses ingredients like this? Tak. This is where Leonidas was laid to rest. I wish I had known him. No. My bychom se mohli, jo, tu je nějaký ta, tu je bitva. Ale vidíte, kolik těch otazníků ještě je? Ježiš, toho je. Ale my potřebujeme jít tady, takže jdeme se portnem tu. Tak počkáme, než nám to najede. Wee!
Так, ням. Mistios, you're back. And not a moment too soon. I got what you asked for. Who is this Afxesia? This is the Mistios who's going to reignite our spark, my love. Oh no! We've been through this. I can't satisfy you anymore. You're going to kill me with your lust. Nonsense. I'm going to make you an elixir that will give you the vigor of a man a fraction of your age. God save me. I cannot do this anymore. Your husband is tired. Allow me to satisfy your hunger. I've never been with a mercenary before. Very well. Let's see what you're made of. Až tak dlouho? Did she have fun? That should hold her for a few days at least. Thank you, Mistius. Here, take this as payment. You've more than earned it. To już się boisz? Nie? Gdzie ta czubka? To jedno. Můžeme zkusit tu bitvu. Ale počkat, to jsem nechtěl. Mails, kde dostanu odměnu takovou, anebo části speciální vybavení. To hodně víc, než tady oni mi nabízejí. A je to ještě vyšší vyzvano, kurva. No kurva. Kurva, on si neporadí ten kůň. Ty jsi úplně pomatený. No tak tady to neprojdeš. Tutto tutto.
No, skočíš to ty hňupe? Nebo ne? No, tak to musíme na... No. Asi nám nezbývá to být. Kurva. Off we go now. Ella. Come on. Off we go now. Třeba se tak daleko. Puma dokonce. To piči? Ty pičo. Tak to byl dobrý pád. Ty piča, jsem tu zalagol. S tím koněm to je těžké, kurva. Ty piča. Musíme tu dní, no. Na straně jeleni. A decisive push on Spartan borders, and we need all the help we can get, including yours. Nabízej hodně, no tak. I'll fight with Athens today. Then you'll fight with honor too. Let's bring pain to those Spartans. Tak větší odměna, ne, kurva. Beru tam, kde je větší odměna. Ha!
Ty vole, on je těžký. Kurva, proč já nemůžu uhýbat, jak bych chtěl? Kurva. O, kurva. Kurva. Momentče, da? Jsme Sparta, ne, ty vole. Já jsem aj toho trošku lítoval. I když to jsou měny, ale... Jsme Spartané. Those pathetic Athenians seem to be a step ahead of you today. They may have surprised us, but they're no match for our mighty warriors. Are you prepared to join the winning side? Sparta has my sword and all my strength behind it. Glad to hear it. May Ares favor us today. Moment. Shada. Yeah. Super. My musíme najít kapitána. Nebo... Kde je nějaký ten kokot, vole? Tam je! Ty pičo, ale ten je těžký.
ty pičo, no. Ty vole, ten mi dal pěknou nakladačku. To je 14. level, já vůbec nevím, jaký mám level, ty vole. A já jdu proti tomu tak jenom přímo. Dejte mi strpení. Jo, vlastně ne, jo. Já chci do bitvy a já nemám na to level. Teď jsem si to všiml. Počkej. Východně. Sever, jih, západ a východ. Kurňa. My friend told me they're not allowed any time off over there. He said he wanted to join up with us. Oh, really? I don't really? Abychom se tam mohli i přesunout, ne? Málem se mi vybili slukátka. Možná vypadá mne nažraný čede, ale chutě jsou chutě.
over here, you spineless jellyfish, you. Malaka. If it isn't the eagle bearer herself. You got big since Kefalonia. And you got old Photios the dog's breath. Last time I saw you, I think I lit your ship on fire. My ship and my beard. These days, thankfully, I've semi-retired. Do people pay mercenaries here more than they did in Kefalonia? Of course they do. Better than Marcos, that's for sure. Everyone pays more than Marcos. You're lucky I took all his crazy contracts. I was a fast learner. He's a rotten cheat. I only accept the easy stuff now. I'm working as a watchman this very moment. A cushy job. Most days. I could use a break myself. Some break this is. Today feels just like old times. The job got harder than anticipated. Did something happen? A couple of priests ransacked this treasury. They took the sapphires offered by a Thracian king. The bastards. Your employer won't like that. No, but you like this. Make an example of the thieves. You find them and the sapphires, and I'll pay you much better than you're used to in Kefalonia. All right, I'll help you. But... But what? You know, my help doesn't come cheap, Photios. You are always reliable. Deadly and Drachmi hungry, but reliable. Shouldn't be long before I find them. Well, that's how you're going to be, but... To není tak daleko. Kurva. This must be the cave Photios mentioned. Those priests came this way. Stejný postup. You stand no chance. Jo, tu je ten kapitán. Ty jsi stejný způsob jako já? Fum, blivě, čí se nám dá? Jo, oni jsou, on je tu! Počkej, jo, mě vždycky utíká.
Ty kurwa jedna. Ty kurwa jedna zajebana. Jo, tu nic nebude. Ale hovno to nechci. Here's one of the priests. But no sign of the sapphires. Agreement in full. Splněno. Nic moc. To mi posere. Ooo. To má 219 a to tohle jo. Nechám si to zlaté. Treasury sapphires to be sold at no discount. Meet at Vespina Fort for the sale. Well, I know where I'm headed next. Jo, poklad ještě. Kde je ten poklad, co jsem chtěl? Kde ho schováváte? Tady ho nejde povolat. Tak hledej, jo, tu je. O. Jeskyní jezdec. Ještě úkol tu je. Byl tu, ne? Cassandra, get over here, you spider. I'm too old for a mess like this. Take a break. I have some questions. So, I'm hunting priests. Priests aren't used to thief business. They probably... Come to think of it, I found... Well, slap me silly and call me Hermes. That's them, all right. Any clues? It said something about going...
Počkej, kněži ještě jsou tu dole, ne? Need something, stranger? I have never been so insulted in my life. Those vermin! They profaned my holy songs dedicated to the gods. Slow down! Who insulted you? The military commander hired me to play for his soldiers. They sang along. The most vile things I've ever heard. Profaners! Scum! You're asking me to run my blade through every soldier? All the Spartans must be wiped out, every last one of them. Do you accept? All right, I'm in. The glory will be yours, mercenary. Leave it to me. Be spotted here.
Maybe it's nothing. Aha, jo, vlastně to dá tu blízku. Asi na to mrdám dneska už. No nic lidí, já na to kač dneska, tak se mějte hezky a čus. Ale já metal s vámi, vy kurvičky. They'll be watching for me. I need to be careful.